Menujú sa Vito Scaletta. Narodil som sa na Sicílii 1925. Ten prcek, to som ja. Stojím sa svojima rodičema a sestrou Franceskou pred našim domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatujú. Až na to, že sme to měli tvrdý. A že sa táta jednou rozhodl, že je na čase sa odsťahovať. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V živote som nikdy nevidel nic tak fantastický ako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky som nikdy nevidel nic hnusnejšího, než byla ta špinavá díra, ve které sme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelské malině. A jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak, když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoc oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Ammazzare tutti che dega ciò. Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Davvero, Don Calò? Cace è tu. Un congetto non si amareta come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani. Non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka.
Proč? Protože jim to řekl. O 2 roky později mě nějaký nácek trefil. Chvíli jsem si pobyl v nemocnici a pak jsem dostal měsíc dovolenku, abych mohl domů. Vito, tady! Joe! Hej, vítej doma, kámo. Jak jsi to věděl? Mám svý zdroje. Tak pojď, pojedeme. Pěkná kára. To patří k mý práci. Je mi jasný, že se těšíš domů, ale nejdřív zajdem na pivo. No jasně. Salut. A salute, čendány. Tak cože, seš zpátky? Pustili tě dřív za dobrý chování? Ale před časem jsem chytil kůlku, nějakou dobu mě drželi v nemocnici, teď mám dovolenou. Počkej, to se ještě budeš vracet? A co jsi smyslel, válka neskončila? Ty si ale nechceš vracet, že jo? Jasně, že ne, a co mám dělat? Počkej chviličku, hned jsem zpátky. Hej, Giuseppe, tady je Joe. Pamatuješ na minulý týden? Víš co? Ten chlap se jmenuje Vito Scaletta. Díky, Giuseppe. Fajn, tak se měj. Tak hele, vypadá to, že tvoje zranění je mnohem vážnější, než to vypadalo. A doktoři teď říkají, že už nejseš schopný bojovat. Cože? Hej, počkej, to si... Jak jsem říkal, znám nějaký lidi. Zítra dostaneš oficiální papíry. Když jde o ty správný razítka a popisy, je to vždycky jen otázka peněz. Děláš si srandu? Není to riskantní? Fakt nerad bych kvůli tomu skončil v lohu. A kde vezmu prach? Já se o to postarám. Ber to jako dárek na uvítanou. A neboj se, ty papíry budou čistý. Můžeš mi věřit. No, dík. Nemáš zač? No tak, vole, teď jsi pro mě jak brácha. A teď můžeš začít vymýšlet, co budeš dělat dál. Jasně. Ale nejdřív musím domů. Jasně. Chceš svíst? Ne, díky. Chci se trochu projít, podívat se, jak se to tady změnilo. V pohodě. Pozdravuj ode mě ségru. A stav se zítra za mnou. Musíme si promluvit. Nemůžu uvěřit, že jsi mě dostal z armády. Dík. Žádný problém. Uvidíme se zítra. Ahoj, mami. Jsem doma. Vito, můj chlapče. Můj chlapec je doma. A už jsem se bála, že tě nikdy neuvidím. Františka i já na tebe. Vito, hej, Segro, tak dlouho čekáme. Sedni si. Musíš mít hlad, Vito. Františka ti udělala moc dobrou večeři. Zupa di polo. Bude ti chutnat. Wow, to vypadá dobře, Franky. Je škoda, že se toho nedožil tvůj tatínek. Byl by na tebe pyšný, Vito. Jo, jasně. Vito, nech toho. Promiň, mami, promiň. Pane náš, požehnej nám i tomuto pokrmu, který si nám daroval. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Takže se musíš brzy vrátit? Vlastně to vypadá, že už zůstanu. Joey se o to postará. Joe, ty chceš mít zase problémy se zákonem. Mami, byla bys radši, kdybych se nechal zastřelit? Ne. Přesně. Ne. Joey mi nejspíš zachránil život. Slib mi, že se s tím Joeyem už do ničeho nezapleteš. Víš, tvůj táta pracovala v docích pro pána jménem Papalardo. Je z odboru. Mohl bys za ním zajít. Pracovat stejně tvrdě jako tvůj táta. Promluv si s ním. Slib mi, že se za ním stavíš ještě dnes.
Tak jo, mami, dobře, slibuju. Grazie a Dio. Takže je mi Obouvám to fuk. Se. Je mi fuk, jestli budeš hej, se prodat všechno, co máš. Co se to tady sakra děje? Vito! Starej se o svý, krete! Jo, ta. Do prdele s tím. Jo, správně, seber se a táni do prdele. Budete toho ještě litovat. Oba dva. Co to mělo znamenat? Promiň, Vito. Nechtěli jsme tě s tím obtěžovat. Obtěžovat? Obtěžovat s čím? No tak, Franky, řekni mi, co se tady děje. Než umřel, půjčil si tatínek peníze, spoustu peněz od lichváře. Doufal, že sežene lepší práci a bude to moct splatit. Zjistili jsme to poté, co si odjel do války. Kolik? $2,000. Cože? Do prdele. Nejhorší na tom je, že ten chlap to chce vrátit do konce týdne. Jinak se zase zvednou úroky. Tolik peněz dřením v přístavu nikdy nevydělám. Co je to za chlapa? Nevím, máma mi to nechce říct. To nevadí, Vito. Nějak si poradíme. Neboj se, postarám se o to. Slibuju. Díky, Vito. Dávej na sebe pozor. Musím někde rychle sehnat vatáci. Joey mi s tím určitě pomůže. Děláš si srandu? Vůbec ne. Tak vole, spokecáme. Fuj, ty nechutný prase. Tyhle dvě bábovky jsem zbalil na cestě z obchodu. Čekal jsem na tebe. Fajn, holky, pro dnešek to stačí, mám tady práci. Stavte se, zítra budem pokračovat tam, kde jsme skončili. Šup, šup. No tak Joe, proč musíme skončit, když se můžeme pobavit všichni? Zábava skončila, kotě, povídám zítra. S Vitem jsem se sakra dlouho neviděl. Musíme si pokecat o spoustě věcí. Vypadá to, že se ti daří, Joe. Není to špatný. Povídám ti, ta malá Španělka je jak zvíře. A jak to šlo doma? Dobře. Máma ale nebyla nadšená, když jsem se o tobě zmínil. Víš, jaká je, chce, abych šel někam poctivě makat. A půjdeš to zkusit? Ještě nevím, ale určitě neudělám stejnou chybu jako Fotr. Musím splatit jeho dluhy a potom se postavit na vlastní nohy. Potřebuji vydělat balík a makáním to nepůjde. Hele, jestli chceš, můžeš zůstat u mě. A najdem ti nějakou práci, kde vyděláš a nesedřeš se přitom z kůže. To se mi líbí. Zatím žiju z 20 doláčů, který mi teď dává vláda. Znám spoustu lidí, kteří dobře zaplatí za riskantní práci. Určitě dokážu sehnat něco pro svého nejlepšího kamaráda. Poctivě makat je fakt na hovno. Jak říkáš? Takže za prvý musím tě představit Giuseppemu, ať můžeme vyzvednout ty propouštěcí papíry. Pojď. Hej, Giuseppe, přivedl jsem ti novýho zákazníka. Je v obraze, ano? Jasně, pane, naprosto. Tohle je Vito, můj nejlepší kamarád. Tohle je Giuseppe, nejlepší kasa s celým Empire Bay. Jak se máš? Ty papíry jsou pro tebe? Jo, jsou. To už je máš hotový? Je na to dřina, ale ano, je to hotový. Tak díky. Bude to fakt fungovat? Nikdo z armády už tě nebude obtěžovat, věř mi. Vidíš? Co jsem ti říkal? Tady jsou peníze. Vem si svý papíry, Vito. A hele, koho to jsem četky nesl? Nazdar, Majku, jak se vede? Kurva, Majku, taky by si mohl ty pracky někde umejt. Teď se kvůli tobě budu muset vykoupat. Hele, pracoval jsem. Lidi, co pracujou, se přitom zašpiněj. Navíc jsem si ty ruce právě utřel. Čím jako? Stejným zasraným hadrem, kterým meješ hajzly, ty špinavý hovado? Vyser se na to. Začal jsi tam makat pro hygienu, nebo ti jde o kšeft? O kšeft samozřejmě. Tohle je můj kámoš Vito. Vito, tohle je Mike Brusky. Netře si s ním dlouhou rukou, tolik mejdla nemám. Rád tě poznávám, Vito. Hele, já a Vito se známe dlouho. Právě se vrátil ze zámoří a potřebuje prachy. Takže si říkám, že by ti mohl píchnout s tím zásobováním. Ručím za něj. Tak jo, řekl ti Joe o bokovce, kterou tady vedu. Já. Jsi normální auta, žádný speciality. Dostaneš podíl za každou káru. Vezmu ji tolik, kolik zvládnu. A netáhej se vízli, jasný? Pokud tě budou sledovat, nikdy jsem tvůj hnusný ksicht neviděl, jasný? Jasný. Sakra, Majku, ty jsi mi těma špinavejma prackama sáhnul na kabát. Kurva, stál mě balík. Hele, sklidni se, nebo tě narvu do prdele, ty posero. Vole, víš, kolik dneska stojí čistírna? Hodně, a čertví, jestli z tohoto svinstva vůbec dostanu. Hubu.
Vy to poslouchej, dneska potřebuju Walter Coupé. Pár lidí chce náhradní díly, ale já tu káru nemůžu sehnat. Protože nevíš, kde se dívat. Vždycky, když jedu přes Hunters, stojí jedna zaparkovaná u baru. Myslím, že se to tam jmenuje Lone Star. To je čtvrt černý hub. Byl bych tam jako pes na oko. No hele, dám ti za tu káru $350. To se vyplatí riskovat, ne? 400. Fajn, dohodnuto. Tak jo, vy to vypadneme. A tobě pošlu účet z čistírny za ten kabát. To abych se kurva rychle někam přestěhoval. Tak hele, tohle je tak trochu tvoje první jízda. Tak se to snaž neposrat, jo? Návi to, vem si tohle. Jen tak, kdyby... Hej, pěkný. Hej, Majku, co kdybych si to vyzkoušel? Pohodě, jen do toho. Tak jo, zkus to tam na tom starým vraku. Je to tamhle ta bežová kraxna. Dávej si bacha. Pohni sebou a pak kurva rychle zmiz. Když to jinak nepůjde, rozbíj okýnko. Počkám na tebe u Majka. Co když narazím na problémy? Tak se o ně postaráš. Hele, ber to jako zkoušku. Pokud ti to nevíde, preberou lidi v továrně k pásu. Jasně, jenom se ptám. Tak hodně štěstí, kámo. Uvidíme se u Majka. Hej! Hej, co to děláš, zmrde? Hej, mise je splněná, jak to šlo? V pohodě. Až na to, že ta kára patřila bandě černých hub, který se mě pokusili vodělat, jen co si vypadnul. To byli asi bombeři. Hunters jich čtvrť. O tuhle bandu se nemusí starat, jen se poflakujou po ulicích, nadávaj, kradou a hulej. Tak ukáž, co pak to máš? Pěkný. Žádná špína, čistý. Kde na to ten grázl sebral prachy? Nejspíš si ho někde ukradl. Ale hezká mašina. Kolikže jsem ti za tu káru slíbil? 600. Ten tvůj kámoš se mi líbí, Joe. Tady máš svoje 400. A zase se někdy zastav, jo? Uděláme další kšeft. To si píš, Majku. Tak se měj, Majku. Brzo se zase zastavím. Pane chlapi, tak se mějte. Tady máš 300. Beru si podíl za zprostředkování. Příště to bude jen na tobě. Fajn, díky, Joe. Zavři dveře, táhne sem. Co chceš? Hledám pana Papalarda. Jo tak. A proč? Jmenuji se Vito Scaletta. Fotr pro něj kdysi pracoval a já teď hledám práci, tak jsem přišel sem. No, tak to seš na správným místě, synáčku. Federico Papalardo k tvým službám. Můžeš mi říkat Derek. Tvýho tátu si pamatuju. Dobrý chlap, ale chlastal jak duha. Co teď dělá? Je mrtvej. A, no, všichni tam jednou musíme. Co, Steve? Jasně, Dereku. Takže potřebuješ práci? No to máš štěstí. Potřebujeme vyložit novou zásilku. Steve ti ukáže, co a jak. Teď padej, chladne mi kvůli tobě jídlo. Hej, už jsi skončil? Jo, skončil jsem. A těch 10 babek si nech. Říkal jsem, že chci práci a ne tady otročit. No jo, tak se kurva seber a vypadni. A už se tady nikdy neukazuj. Žádný strachy. Prací pro Barbara si stejně vydělám 100x tolik. Počkat, říkáš Barbaro? Joe Barbaro? Jo, a co? Do prdele, nikdo, kdo maká s Joem, by netahal bedny za 10 babek. Co jsi sakra blbnul? Pojď se mnou. Co teď? No tady tenhle nemá rád ruční práci. Co to kurva? Říká, že maká s Joem Barbarou. Hovno. Kdo by chtěl dělat nakladače, když maká s Joem? Tohle mi budeš muset vysvětlit, synáčku. Tak jak to s tebou je? No, moje máma chtěla, abych se přišel zeptat na...
Na práci, ale potřebuji pořádný prachy. Zatrasený ženský. Všechny jsou stejný. Co, Steve? Jasně, Dereku. Nechce, aby se sflákal s Joem, že jo? Moje máti byla úplně stejná. A hele, co je ze mě? Odborovej předák. Šéfuju celýmu zasranýmu přístavu. Jak se má Joe? Docela dobrý. Odkud se znáte? No, známe se dlouho, už od dětství. Vrátil jsem se ze zámoří a on mi pomáhá postavit se na vlastní nohy. Hele, je ti snad jasný, že chlap na mém místě si musí dávat bacha? Jasně. Takže ti nebude vadit, když Joe zavolám, co? Jen do toho. Kde jsem nechal jeho číslo? Tady. Možná není doma. To by nebylo dobrý. Nazdar, Joe. Tady Derek. Poslouchej, mám tady jednoho chlapa. Hele, jakže se to jmenuješ? Vito. Vito. Hledá práci a říká, že je tvůj dobrý kámoš. Moc dobrý kámoš. Tak jsem se chtěl nejdřív zeptat tebe. Aha, jasně, válečný hrdina a tak dál. Dobře, dobře, tak díky. Pokecáme později. Promiň, kámo, ale musel jsem to ověřit. Joe říká, že se správně vrátil z Itálie, takže se o sebe umíš postarat. Pokud si chceš trochu přivydělat, něco pro tebe mám. Chlapi tady v přístavu mají každý měsíc zaplatit prachy na holiče, ale půlka z nich na to sere. Potřebuju někoho, kdo je trochu pošťouchne. 10 babek za chlapa. Co když nechtějí ostříhat? No tak je budeš muset přesvědčit, že chtějí. Jasně. A když bude někdo dělat problémy? Tak jim nakopeš prdel. No řekněme, že jim dáš lekci, po který ale budou moct přijít do práce, jasný? Proto to nemůže udělat Steve. Že jo, Steve? Správně, šéf. Vyber od nich aspoň $150 a dám ti z toho pade. Projdeš se, nadecháš mořského vzduchu a poznáš nový lidi. Kurva snadný prachy, co? Tak co? Nazdar, Derek chce zaplatit peníze na holiče. Hele, debile, nemám na to náladu. Tak vypadni, než tě bude bolet celý člověk. Nic takovýho, Derek chce svý peníze. Derek mi může vylízat řiť. Co se mnou kurva udělá? Nechá mě zabít? No, řekl jsi to ty, ne já. Tak si to klidně zkus, kreténe. Tady jsou prachy, šéfe. Dobrá práce. Tady máš podíl. Díval jsem se, jak ses postaral o Billa. Jseš dobrý. Steve málem dostal přes hubu, když na něho byl drzej. Že jo, Steve? Jo, jasně, Dereku. Něco navíc, že jsi ho tak zvládnul. Díky. Ten chlápek dělá skurvený problémy. A teď vypadni, kluku. Musím se vrátit k práci. A pozdravuj ode mě mámu. Klidně jí řekni, že máš práci jako můj asistent. To bude dobrý. Tak naschle. Hej! Kde jsi sakra byl? Přijel jsem hned, jak zavolal. Co se děje? Pamatuješ na ty frajery, po kterých jsme koukali jako malí? Jo, proč? Setkáme se tady s jedním z nich. Jmenuje se Henry Tomasino. A myslím, že má pro nás něco velkýho. Nekecáš? Je to tak. Končíme s malýma podrazama. Konečně začneme dělat pořádný fušky. Tak už jde. Hlavně neříkej žádný blbosti. Hej, Henry, jak se máš? Ahoj, Joe. To je on? Jo, tohle je Vito, můj starý kámoš. Rád tě poznávám, Henry. Ručíš za něj? Absolutně, Henry. Svěřil bych mu svůj život. Fajn, poslouchej, mám pro tebe kšeft. Za dobrý prachy. Potřebuju lístky na benzín, mají obrovskou cenu, protože je jich málo. A kde je se ženem? V úřadu pro administraci cen. To je federální agentura. Není to trochu riskantní? Copak, netroufáš si na to? Ne, v pohodě, jenom přemýšlím, jak by se to dalo udělat. Ale nebude to tak těžký. V noci jsou lístky zavřené v sejfu, ale klíče tam určitě budou mít schovaný. Máš někoho vevnitř? Jo, sestra jednoho z našich chlapů tam pracuje. Může nám pomoct? Zeptej se jí sám. Jmenuje se Maria Anilo. Tady je adresa a že tě posílám.
A co ten sejf, co když tam nebudou ty klíče? To je tvůj problém. Kolik za to dostanu? Zaplatím ti $600 za lístky na 10 000 galonů. Fajn, berem. Ne, tohle musí udělat Vito sám. Pro tebe mám jiný kšeft, Joe. Tak co ty na to, Vito? Jo, jasně. A nezapomeň si vzít bouchačku. Nikdy nevíš, co se může stát. Lepší sebou tahat, než pak litovat, jasný? Počkat, tohle není jako přepadení benzínky. Musí to být čistá práce. Jestli někoho zabiješ, zmenším ti podíl na třetinu. Jasný? Jo, jasně. Není problém. Fajn, až to bude hotové, vrať se sem a vyrovnáme se. Tak se mějte. Hodně štěstí, Vito. Jo, co pak byste rád? Dobrý den, paní. Posílá mě Henry Tomasino. Prý byste mi mohla pomoct jedním problémem v úřadu cenové administrace. Slyšela jsem o tom, co ode mě potřebujete. No, potřebuju se tam v noci dostat. Fajn, víte co? Mám sestru v nemocnici. Když mě za ní zavezete, řeknu vám všechno, co budete potřebovat vědět. Je to naproti úřadu přes ulici, takže si ani vůbec nezajedete. Jasně, to není problém. No, jak to dopadlo? Ne, nějak se mi to vymklo z rukou, nedalo se nic dělat. Měli jsme dohodu, pamatuješ? Pokud se střílelo, dostaneš jen třetinu peněz. Ukáž, co pak to tady máme? A do prdele. Děje se něco? To si kurva vsaď, že se něco děje. Tyhle lístky mají vyplněný datum platnosti a končí zítra. Takže, co to znamená? To znamená, že jsou kurva k ničemu. Ale moment. Pokud je dokážeš rozvést po benzínkách do půlnoci, můžou je orazítkovat a nechat si proplatit. Radši je zavést na všechny benzínky ve městě. Musí dostat ty lístky do půlnoci, jinak z toho nic nebude. Neprodáš-li je včas, nic nedostaneš. Hele, počkat, takhle jsme se nedohodli. Neříkal jsi nic o datu splatnosti. No, občas to prostě nevíde. Hele, pokud to zvládneš, nezapomenu ti to, věř mi. A teď makej. Čím rychleji je prodáš, tím víc peněz dostaneš. Hele, nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi sakra byl? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Pro tentokrát. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. V pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. Od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje prachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou chalitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevím, není žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Co to sakra je? Projďte, chlapi. Policajti tady budou pěknou chvíku. Makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš?
Ferbro, ty hovado, co tady děláš, smrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Vypadni, Tlusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří bránu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo toho bych to tady zapálil. 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady je 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajt. Kurva, byliš mi prdel. Kurva, jsem nevypadl. Pohni sem! Čekáš, kurva, na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Hele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Tam zmizeli. Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Jdi do hajzlu, fízle! Nic se mnou A pak, že Irčani mají štěstí. No, kdo to se chrabil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Byl by jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej! Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Nazdar, Hezelné. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Do prdele! Ty krávo debilní! Okamžitě pojď sem! Pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny! Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusíš být tak formální. Říkej mi, Luca, posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já, a mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Irčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že to potřeba udělat. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident. To je dobrý prezident, jo, to se mi líbí. Jo, ale teď mluvíš o něm, čourech, jo? Víš jak, to jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn, potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5 000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hey, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, je to pod kontrolou. Henry má... Já si říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec?
Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. A můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malý obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn, Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet, je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG-42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Ráže 7,92. 12 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů. 13 metrů. Dosah. A spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit. Ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám. Taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej. Fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánska. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile? Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávaj jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivedlo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Po tom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vito, měs na to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. A i zbraně! Tak se do toho pustíme. A i zbraně! Támhle nahoře v okně!
Nezabíjejte mě. Prosím, máme ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabíjejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Ah, to hajzlu. Ty zasraný hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil z toho nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Gregovi. K zasranýmu malíři? Ke skurvenýmu doktorovi, ty tepile. Fajn, v pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Hydru. Donesu ti do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadá. Pána A kurva. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si to. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Ahoj, díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Vito, ahoj, jak se máš? Jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělá. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky stále, už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito. Děkuju. To nic. Já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn. Dej za mě pusu. A ty na sebe dej pozor, Vito. Vito Scaletta. Jo, a co je ti potom? Jste zatčen za ilegální distribuci federálních přídělových lístků. Půjdete s námi. Nějaký pumpař mě prásknul. Řekl jim, kdo jsem, a policajti donutili mámu říct, kde mě najdou. Ale neměli tušení, pro koho pracuju, a já jsem jim to nehodlal říct. Henry mi sehnal právníka přes svýho šefa Clementeho. Byl jsem ve sračkách, ale aspoň něco. Mohlo to být sakra horší, kdyby federálové věděli o mých dalších šeftech. Ještě závažnější. S ohledem na fakt, že jste rozkrádal národní zdroje v době, kdy je naše země potřebuje nejvíce. Závažnost tohoto činu byste měl zrovna vy. Právník nebyl špatný, ale z tohohle mě nedokázal vytáhnout ani on. Od prvního dne to bylo ztracený. O 3 měsíce později vyhlásili rozsudek. Vittorio Antonio Scaletto. Za vaše zločiny proti lidu tohoto města a naší velké země vás tento soud odsuzuje k 10 letům vězení ve federální věznici. Federální basa, zloději, vrazi, zneužívači dětí, všichni tady byli. Ti nejhorší z nejhorších. Fajn, zařejte se, pánové. Pojďte za mnou v jedný řadě a žádný blbosti, jinak uvidíte.
Tady zastav. Otoč se doprava. Ta druhá prava. Teď mě poslouchejte, kreténi. Jmenuji se kapitán Terence Stone a tohle je moje vězení. Jste uvnitř, protože se venku nedokážete chovat jako normální lidský bytosti. Nepleťte se. Vaše prdele jsou moje a budete dělat, co říkám. Jinak toho budete se sakra litovat. Naserete mě a budu vás jebat do prdelí celý den obuškem. Poslali vás sem, abyste se rehabilitovali. A my vás pořádně zrehabilitujeme. To si pište. Fajn, debilové. Pustíme vás na chvilku, jen abychom vás mohli umýt. A teď do řady za mnou. Vítejte v salonu, dámy, budou z vás ze všech úžasný krásky. Hej, já taky. Vždyť na hlavě nic nemám. Zavři hubu, plešouné. Po třech dnech plných úžasného čumění na zeď jsem dostal zprávu od Joe a měl jsem kontaktovat chlapka jménem Leo Galante, který by mě tady prej mohl pomoct. V base se nedá přežít na vlastní pěst. Já tě znám. Ty seš ten skurvený Italian, co byl s Barbarou v klenotnictví. K týhle pekel díře se půli tobě. Skončil si za mřížema, protože seš debilní šílený hajzel. Víte, chlapi, máma měla pravdu. Bůh fakt existuje. A posledně se, italianská svině, abych se ti mohl pořádně odvěčit. To vypadá zajímavě. Nechceš si vsadit? Ustup! Slyšíš mě? Vypadněte! Budete mít čas přemýšlet, co jste to provedli. Zásnout! O'Neill mi málem urval hlavu, ale postavil jsem se mu. A něco vám řeknu, v lochu tohle znamená mnohem víc, než by si někdo z vás myslel. Jak dlouho ho tam plánujete držet? Trvalo mu dlouho, než to pochopil. To se bude muset změnit. Bude schopný bojovat? Měl by. Chlapi ho po té rvačce na nádvoří moc nemlátili. Dobře, otevřete. Vstávej, Skaleto. Máš návštěvu. Jmenuju se Leo Galante. Prý jsi se mnou chtěl mluvit. Jo, jeden z Clementého chlapů říkal, že vás mám kontaktovat. Prej byste mě mohl pomoct. Do prdele s Clementem. Jeho chlapům tady nepomáhám. Viděl jsem, jak se postaral o toho Irčana O'Neilla. Mohl bys být užitečný. Pojď se mnou, chlapče. Tak poslouchejte, chlapi. Tohle je Vito. Bude nám pomáhat. Pepe ho čeká velký boj proti O'Neillovi. Potřebuje sparring partnera. A co jsem viděl na nádvoří, ty seš na to chlap jako dělanej. Pomůžeš nám, chlapče. A na oplátku budeš pod mojí ochranou. A kdo ví, možná se přitom i něco málo naučíš. Takovýhle nabídce nemůžu říct ne. Nepamatuju se, že bych se ptal. Fajn, chlapi. Tak tu show rozjedeme. Jak blízko ses dostal ke Clementemu, Vito? Nikdy jsem ho neviděl, vždycky jsem jednal buď s Henry Thomasinem nebo Lukou Gurinem. Překvapuje mě, že ten Buzeran Gurino ještě žije. Co jsi s nima měl? No, víte, udělali jsme pro něho pár fušek a Luka říkal, že nás vezmou do rodiny za 5000. Cože? Zasraný Alberto. Vždycky to byla svině. Takže to je víc než normálně? Jo. Tak o 5000 víc než normálně. Nemusíš platit, abys mohl do rodiny, Vito. Do rodiny tě přibereme, jakmile prokážeš, že jsi věrný, pracovitý a že dokážeš zvládnout. Však víš, život. V každém případě je tohle zajímavá zpráva.
Až se tohle dostane ven, budou mít Alberto a Luca co vysvětlovat. Komu? Sakra. O to se nestarej. Promluvíme si o tom někdy jindy. Dávej bacha, kam jdeš, kvajzo. Možná, že kdyby se zdíval, tak bys mě viděl, debile. Galante, bílej podvodník. Taky vás rád vidím, pane Vů. Podvodník? Vsadil si na vlastního chlapa a ten prohrál. Takhle to v téhle zemi funguje. Pak chce Vů odvetu. Myslím, že by se to dalo domluvit. Troufáš si na to, Vito? Číňan, dobře. Tak ať si přinese žebřík a jdeme. Fajn, Vů, budeš mít svou odvetu. A tentokrát žádný zatracený kung fu. Ahoj, Vito. Hej, Franky. Jak se máš? Já dobře. Opravdu dobře, děkuji. A co jinak novýho? No, musím ti něco říct. Budu se vdávat, Vito. Madonna mia, tak to je skvělý. Sice mě mohl nejdřív požádat o tvou ruku, ale jsem fakt rád. Vito, jsi ve vězení. Podívej se na sebe. Jak jsi tohle mohl dopustit? Hele, už jsem dostal přednášku od soudce. Další nepotřebuju. Tak raději se na to vykašli. Vito, ještě něco ti musím říct. Máma... A co jako? Co je s mámou? Je nemocná, Vito. Už se to táhne několik týdnů a pořád se to nezlepšuje. Hele, Franky, zajdi k Joeovi. Schovává mi nějaký peníze a sežení toho nejlepšího doktora, co můžeš. A zbytek, ten si nech jako svatební dár. Vito. Ne, vem si to. Já teď peníze nebudu potřebovat. Vypadá to, že už budu muset jít. Postarej se o mámu. Mám ji rád. Řeknu jí to. A díky, Vito. Ahoj. Tak kde to vázne? Pohněte! Hej, Frank. Máme tady jednu prácičku, která nepočká, chápeš? Co kdyby si se zašel na cigáru? Jo, jasně. Tak si to užijte, úchylové. Máš moc hezký zvyk, resavče. Kde pak si k ním přišel? Táhni, debile. Můj prdel zůstane pána. Můžeme to udělat po dobrý nebo po zlý. Vyber si. Mám lepší nápad. Jde omrdat svý kamarády. A nebo ještě lepší, omrdej se sám smrtákem. Takže to chceš po zlým. Tak padej, však to znáš. Jo, a tohle ti přišlo dneska. Měl bych si to přečíst. Vypadá to důležitě. Máma zemřela, když byla Francesca u mě. Místo na doktora a svatební dar šly všechny moje prachy na pohřeb. Pan Galante s tebou chce mluvit. Pojď se mnou. Rád tě zase vidím. A co se stalo? Irský mizerové si na férový boj netroufli. Pár jich včera skočilo na Pepeho. No, bylo jich víc než jen pár. No jo, ale tohle jim nemůžeme nechat projít. A co jste vymysleli? Pepe už to všechno vykoumal. Chtělo to trochu přesvědčování, ale O'Neill je sám v tělocvičině. Bachaři se tam nějakou dobu nedostanou. Dej mu jen pořádný výprask. Polám jim pár kostí, stejně jako to udělali ti hajzlové mě. Jo, jasný. Tak pojď za mnou. Zdom vás, kluku. Počkám tady. Pokud by se bachaři vrátili dřív, dám ti echo. Dobře. Fajn, jdi na to. Hej, O'Neilly. To si s tebou vyřídit účty. Přesně tebe jsem potřeboval. Kurva, fik, co seš tak rozčílený. Musíš se víc snažit, holčičko.
Drž hubu. Nakonec to vyšlo. Nikdy nezjistili, kdo to udělal. Leo se postaral, aby mě přestěhovali do jeho cely. No a spíš to bylo apartmá. Život najednou začínal vypadat líp. Tak co ví to? Co plánuješ, až vypadneš z téhle díry? No, nevím. Rozhodně se nevrátí makat pro Klementeho, tím jsem si jistý. Jo, radši na tu starou svini zapomeň. Věř mi, Alberto je strašné hovado a můžeš se vsadit, že právníka ti sehnal jen proto, aby zajistil, že nebudeš mluvit. Ale neboj se, ten se taky dočká. Pouštět chlapi do rodiny za peníze, jak nabízel vám, je proti pravidlům. Čeká ho hodně vysvětlování. Komu? Já myslel, že Clemente je šéf. Ty fakt nechápeš, jak to tady funguje. Hele, v Empire Bay není jen jedna jediná rodina. Jsou tři. Každá rodina ovládá svou vlastní čtvrť. Existuje systém pravidel. A pokud dojde k nějaké neshodě, šéfové všech rodin se setkají, aby to nějak vyřešili. To je komise. Fajn, a co mám teď dělat? Jsem taky v průseru. Ne, ne, nic takového. Jsi mladý, chytrý a prokázal si, že umíš držet hubu. Jsi přesně ten typ chlapa, jakého by všichni chtěli ve své partě. Ale já ani nevím, kdo jsou ti ostatní. Kromě Clementeho jsou ve městě další dva šéfové. Jeden je Carlo Falcone, druhý Frank Vinci. Carlo je mladý a ambiciózní. Je to naprostej malbor. Je to nová krev, zatímco Don Vinci je muž cti, který respektuje staré způsoby. Vy ty chlapi znáte? No, dalo by se to tak říct. Jsem konciliér Franka Vinciho. Myslíš si, že normální dědek by měl všechno tohle? Poslouchej, Vito. Za pár měsíců mě pustí. A až budu venku, podívám se, co by se dalo udělat s tím tvým trestem. Pepe, pojď sem a ochutnej. Galante mi nelhal, použil svoje kontakty a zařídil mi, aby mě pustili dřív. Zkrátili mi trest o 4 roky. Joey mě občas navštěvoval a vyprávěl mi, co se děje venku a jak se co mění. Ale když jsem vylezl ven z brány vězení, byl jsem v úplně novém světě. Vito, co je? Snad si neutek z basy. Sakra, rád tě vidím v normálních hadrech a na správní straně mříží. Vítej doma. Pojď dovnitř, no tak pojď. Hodně se toho změnilo, co jsem byl pryč. Jo, je to fajn. A hele, není to nic moc, ale sehnal jsem ti malej hezký byt přesně, jak si chtěl. Dík. A teď pro tebe mám překvapení. Dneska v noci půjdeme oslavovat a já tě někomu představím. Já, to zní dobře. Než se postavíš na vlastní nohy, budeš potřebovat nějaký peníze. A taky pro tebe mám bouchačku, pokud chceš. He, tady je. Tohle se vždycky hodí. Co teď budeš dělat, když seš na svobodě? A co jsi se jako myslel? Já se chci vrátit práci s tebou. Výborně. Už jsem se bál, že tě base napravili. Ne, ve skutečnosti jsem tam poznal dost lidí a spousty věcí jsem se tam naučil. Teď už vím trošku líp, jak se věci mají. To je dobře, protože já jsem taky neseděl na prdeli za tím, co se sflákal na státní útraty. Ale neboj se, ukážu ti, jak to chodí, jako vždycky. Fajn, tak na co čekáme, jdeme. Sakra, nečekal jsem, že budeš tak nažhavený, ale co kurva, pojď. Ukážu ti tvůj novej bejvák. Sakra, bál jsem se, že budeš vypadat hrozně. Není to špatný, dobej matroš. Díky. Tak co je v plánu dneska v noci? Brzo to zjistíš. Staví se pro nás jeden můj kamarád. Seznámil jsem se s ním, když jsi byl na dovolený. Chovej se k němu slušně, je to dost důležitý chlap. Jo, tak. Za chvilku uvidíš. Už jde. Hej, Joe, hey, tady jak se vede? Není to špatný, vůbec to není špatný. To je ten tvůj kámoš? Jo, tohle je můj kámoš Vito.
Vito, tohle je můj dobrý přítel Eddie Scarpa. Rád tě poznal, Amerika. Já tebe taky, Vito. Fajn chlapi, umírám žízní. Tak padáme. Mluvil jsem o tobě s Leem Galantem, Vito. Říkal, že jsi dobrý chlap a řekl mi o tom zasraném podrazu, co na vás zkusil ušít Clemente. Ale mezi náma, proč ses vůbec dal na tuhle práci, co? Hele, každý máme svý důvody. No, protože, víš, prostě, nechci skončit jako svůj fotr a prostě... Hele, myslím si, že mi nikdo nepomůže, takže si musím pomoct sám. Tak jo. Fajn, zmysko tě. Hele, Vito, poslouchej. Pracuju pro Karla Falconeho a chceme rozšířit naše podnikání. Joe už pro nás nějakou dobu něco dělá a jelikož jsi jeho dobrý kamarád, chceme ti tu nabídku dát taky. Co si o tom myslíš? Jasně, mám zájem. Fajn, tak se na to napijem. Tak na vás, chlapi. Tak jo. A na společnou budoucnost. Nemůžu dneska moc chlastat, musím se ještě o něco postarat. Fakt, Karlo je fakt chytrý chlap. Zajímá ho ta, no. Však víš, astrologie. Myslíš astronomii? Jdi do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Omlouvám se, dámy, budu muset jít. Zavři tu zatracenou klapačku. Pokud chceš pracovat hubou, tak... Vito! Jo, tak jde. Hej, vstávej, Joe! Jdu domů. Dobrou noc, kurvy. Tak jo, jsme tady. Vito, odevři ten kufr. To je vtip? To je skvělý. To je fakt skvělý. Zatraceninový boty. Pane Bože. Já, fuj, tak kurva fix. Jak dlouho tam ten chlap jedí? Ale jen pár dní. A budeš ho muset vytáhnout, Vito. Fakt skvělý. Já ten smrad nezvládnu. Kurva, pěkný přivítání doma. Hej! Kurva, hej! Hej, tady je ta díra. Přímo tady. Šoupni ho tam. Konečně, Madonna mia. Fajn. Kdo ho zahrabe? Co? Hele, dej mi minutku, ať se proberu. Nemůžeš to udělat sám? Vždycky, když si k němu čuchnu, tak se mi chce blejt. A Eddie už nám nebude no, k ničemu. No, já... Hej, chlapi! Co takhle nějakou muziku, co? To si snad dělaj prdel, ne? Dobrou noc, zlatíčko, večasí... Tohle nemělo být součástí přivítacího večírku, ale je tady pěkně, že jo? Nebyl jsem v lese ani nepamatuji. Jo, ale nebude se ti to líbit, až tě přetáhnu tou zasranou lopatou. Promiň, Vito, to nebyl nejlepší způsob, jak skončit noc, co? Ale díky, máš to u mě.
Eddieho auto tady nech, ať se může ráno dostat domů. Jseš dobrý chlap, Vito. Vyrovnáme se zítra. Hele, nepůjdeš dál na pár drinků? Jsou 3 ráno, zavři už hubu. Zavři hubu, ty štětko. No tak, zavolám mě. Měl jsi dost, Eddie. Půjdeš do postele. Nevšak. Pojď. Zavolám ti zítra, Vito. Dobrou noc. Co to kurva? Hej, Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže naval! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným talianským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu oč. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špeko? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe, do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli k ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdeme do ocelárny a dokončíme to. A proč se snabít, že nám pomůžeš? Ti buzeranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu 3 zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme. A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. He, pěkně. Jste mrtví, buzeranti. Čau, pacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Hele, tohle se nám trošku vymklo z rukou. Eddie nebude mít zrovna radost. Eddie bude v pohodě. Co jsme měli dělat, nechat se postřílet? Ti zasraní kreténi už aspoň nikoho nebudou otravovat. Co teď, Steve? Já teď půjdu domů a podívám se, jestli konečně zabere ten ricinový olej. Mám zácpu už týden. Mějte se. Joey a já máme ještě práci. Tak až potom. Takže? Tady jsou. No to se mi kurva ulevilo. Zasraň, feťáci. Teď vědí, že si mají dávat bacha. Dobrá práce. Tady máte podíl. Díky, Eddie. Potřebuješ od nás dneska ještě něco, nebo je to všechno? Musím se o něco postarat. Ne, dneska už nic. Kdyby něco, tak zavolám.
Zdraví, Mary. Hej, Vito, chci tě někomu představit. Vito, tohle je Carlo Falcone. Rád vás poznávám, pane Falcone. Vito? Tak co, Vito? Co si myslíš o Albertovi Clemente a Lukovi Gurinovi? No tak, upřímně řečeno, pane Falcone, ti hajzlové se mě pokusili okrást o 5000 babek a potom mě nechali hnít ve vězení. To je dobře, protože ti dva se na nás chystají zaútočit. Takže s nimi budeme muset něco udělat dřív, než nám stačí nějak otrávit život. Eddie ti řekne zbytek. Určitě mě nesklameš. Naschle, pane Falcone. Rád tě poznávám, Vito. Co se to sakra děje? Včera v noci zmizelo auto se třema našema chlapama uvnitř. Ve městě se povídá, že by v tom mohl mít špinavý praský Luka. A kdo zmizel? Harvey Beans a dva chlapy, kteří na něj měli dávat pozor. Tony Balls a Frankie Mick. Mm-hmm. Jo. Beans je Karlův účetní. Pokud bude zpívat, jsme všichni v prdeli. Co ode mě potřebuješ? Potřebuju, abys na něj počkal před Fredem a sledoval ho, zjistil, jestli to udělal on. A pak? Pokud zjistíš, že za to fakt může on, oddělej tu svini. A pokud někdo z našich ještě žije, zkus je zachránit. Snad je najdeš dřív, než stačí Lukovi vyspívat všechno o našich operacích. Kam myslíš, že půjde? Nemám tušení. Takže buď připravený. Nezapomeň si vzít rychlou káru a nějakou bouchačku. Žádný problém. Fajn, až to bude hotový, stav se tady. A vy to, nikomu o tom neříkej. Jasný. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Myslíš, že o tom Fetu nic nevím? Vím, kde berete prachy. Falcone si myslí, že má rozjetej bezvad kšeft, ale tohle mu neprojde. No tak, jak to dostáváte do státu? Já nic nevím. Já jsem jen účetní. Neser mě, ty brejlouné. Chceš skončit jako tady tvůj kámoš? No, to jen se na něj podívej. Myslíš, že vydržíš víc než on? Až s tebou skončíme, tak tě šoupnem tady do mašiny a namelem na kaši. Teď jde jen o to, jestli budu tak hodnej, abych tě předtím, kurva, zabil. Hej, co to tak kurva smrdí? Fuj. Hej, hej, někdo tam nejde. Hej, a kdo ty kurva seš? Pane bože, kapitál, postraná hlava, přišel zachránit kámoště. Zavři kurva hubu, Luko. Hej, tebe znám. Ty seš ten pitomec, co tam táhl s tím kreténem Barbarem. Já myslím, že ještě hníješ v lochu. Co si kurva myslíš, že sem lezeš, debile? Posílá mě Falcone. Nemá rád malý hubený buzeranty, který chtějí jeho chlapi namlít dosekaný. Takže se zdal k Falconemu, jo? No, něco ti povím, pitomče. Kdybys věděl, co se u něj ve skutečnosti děje, pochopil bys, že bys to měl lepší v lapáku. Ale na tom stejně nezáleží. Postarejte se o něj. Kurva. Skurvený. Co to? Čurák. Myslíš, že je ta kurva chytrej? Myslíš, že ty seš kurva chytrej? Tak do toho! Dej mi pokoj, dej mi pokoj, ty zastrana svině, ne, počkej, ne, ne, počkej, aaa! Ty zátej, skurvy syn! Kurva!
Chceš ruku na melu na sračky? Hodlám se s ním trochu pobavit. Chceš se přidat? Díky za pozvání, ale... Asi se nemáš na pohled na krev, co? Ne, dělá se mě zle, když vidí pluk. Já jsem, ale bude sranda. Nejdřív na něm vyzkouším elektrický obušek, o kterým je kota. Jo, Eddie chtěl, abych se o něho postaral osobně. No to se nestane. Takhle to jen bude trvat o trochu díl. Ten skurvenec si nezaslouží zdechnout rychle. Nebudu se s tebou o tom hádat. Fajn, tak já jdu. Strašně smrdí, musím se někde umýt. Řekni Eddiemu, že o Luku se starat nemusí. Hej, Beansy, otevři dveře, už to skončilo. Ty ještě žiješ? Jo, a co jsi čekal? Hele, než půjdeme domů, nechceš mi píchnout tady s šípkovou růženkou? Víš, to není tak špatný nápad. Vleze jsem tam, nekecám. A ta holka byla stavěná jak zasranej barák, jasný. No a ona po něm leze a on... Ach bože, pane bože! To seš ty? Víte, Kriste pane, proč se kurva nevykoupal, než jsi sem vlezl? Říkal jsi, že mám přijít hned, jak to bude hotový. Fajn, jasně. Co se stalo s Lukou? Hotovo. Fajn, a naši chlapi? Našel jsi je? Jo, Luka si je odvezl na jatka. Franky je mrtvý, ale Balls a Bean jsou OK. Luka je vyslýchal, když jsem tam dorazil. Nějací svědci? No až na takových tuce lukových goril, tam nebyl skoro nikdo. Ustup kousek, jo? Tvrdý jedy. Jak to tak říkáš, nezní to jako sranda. Ale co, zvládnul jsi to a dostal se z toho živej. Tak a teď se mazej umejt, než se tady s tebe všichni poblejou. A ty posraný hadry, co máš na sobě, rovnou spal, to je smrad. Hej, Vito, zvládnul jsi to. Nazdar, Eddy. Hej, hezký voz. Díky. Tak co je v plánu, chlapi? Proč ti kvádra? Vito, pan Falcone nás dneska v noci přibere do rodiny. Tebe a mě budou z nás opravdoví členové. Nekecej, dneska? Jo. Fakt? Proč mi to neřekl dřív? Tak co máme dělat? To uvidíš. Ale je tady jeden pán, který by s tebou chtěl prohodit pár slov. Leo, rád tě vidím. Co tady děláš? Nazdar, kluku. Chtěl jsem si s tebou promluvit o tom, co se dnes stalo. Pojď sem, sedni si. Fajn, jasně. A hele, díky za pomoc, že jsi mě pomohl vylízt z lapáku dřív. A teď jsem splnil druhý slib, který jsem ti dal. Druhý slib? Jo. Říkal jsem ti, že až budem příště přibírat, doporučím tě, ne? No a je to. Ty máš s tímhle něco společného? Vždy děláš pro Franka Vinciho. Jo. Raději bych tě měl v naší rodině, ale říkal jsem si, že Joe je tvůj nejlepší kamarád. Vyrostli jste spolu, stejně jako já a Frank. A jelikož Joe makal pro Karla celou dobu, co jsi byl uvnitř, doporučil jsem, aby tě přibrali, až z něj budou dělat člena. Díky, Leo, já nevím, co říct. Nemusíš říkat nic. Mně ani nikomu jinému. Přesně takhle tohle funguje, Vito. A teď pojď. Nesmíme je nechat čekat. Fajn. Uvidíme se nahoře, chlapi. O co šlo? No, tak to víš, povídali jsme si o starých časech. Jako když starýmu Leovi spadlo mejdlo na zem? No jo, jasně, tak to už stačí, půjdeme. Jste jak dvě malí děcka, fakt že jo. Tak jo, počkejte tady. A poslouchejte, chlapi, jeden po druhým. Až budete uvnitř, dělejte, co se vám řekne, jasný? Joe, pojď dovnitř. Hej, hodně štěstí. Fajn, seš na řadě, Vito. Pánové, tohle je Vito Scaletta. Vito, věz, že naše rodina je naše tajemství. Vstupuješ do společnosti vyvolených. Do společnosti, která pro zbytek světa neexistuje. Naše rodina pro tebe odteď znamená víc než tvoje rodina. Bůh nebo tvá země. Když tě požádám, abys zabil svého bratra, musíš to udělat. Ukaž mi, kterým prstem bys stiskl spoušť.
opakuj po mně, Vito. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Kdybych měl zradit tajemství našeho způsobu života. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. Ať má duše schoří v pekle jako duše svatého. A Mykonostra. Pánové, představuju vám nového přítele, Vita Scaletu. Jsem rád, že se k nám mohou přidat tihle dva talentovaní a poctiví muži. Jsem rád, že se to stalo v přítomnosti našich vzácných hostů, zvláště Dona Franka Vinciho. A jeho konsiliéra... Možná si říkáte, proč jsem znovu takhle riskoval po tom, co jsem strávil skoro 7 let v base. Víte, tam, kde jsem vyrostl, záleželo jenom na těch chlapech, kteří měli od rohu zjistit to, co chtěli. Výplatu budeš dostávat od Eddieho. Chceš ještě něco dodat? Ať už budete dělat cokoliv, pánové, vyhýbejte se drogám. Žádný drogy. To je naše pravidlo. Dá se na tom vydělat, ale... A po letech dělání špinavé práce pro někoho jiného. Jsem byl ochotný riskovat tak, abych byl konečně někdo. Everybody, let's have some fun. You only live but once, but when you're dead, you're done. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old. I'll let the good times roll. Don't sit there mumbling and talking trash. If you wanna have a ball, you gotta spend some cash. So let the good times roll. Let the good times roll. Don't care whether you're young or old. I'll let the good times roll. Šel jsem na ně s baseballkou a vypadali, že z toho budou posraný hrůzou. Zdravím, chlapi. Hej, dobrý ráno, Vito. Marty, co tady děláš? Joe říkal, že potřebujete pomoct a že mi to tak šlo, tak říkal, že mě vezme zase sebou. A na co přesně, že tě vezme sebou? Čekají na tebe. Jo, no, hele, promluvíme si pak. Jo, Vito je borec. Zdravím, pane Falcone. Ahoj, Vito, sedej. Nazdar, chlapi. Tak co se děje? Slyšel jsem, jak si nás zbavila Luky. Dobrá práce. Díky tobě máme důkaz, že za útokem na naše chlapy stál Clemente. Do té doby jsme proti němu nemohli zakročit. Podřízl si vlastní krk. Unesl a mučil naše chlapy, a to znamená válku. Teď můžeme udělat cokoliv a já to dokážu před komisí obhájit. Alberto to ví, takže bude jednat rychle a zkusí na nás udeřit jako první. Takže zlikvidujeme Clementeho. Přesně tak. Clemente si na dnešek svolal velkou schůzi v hotelu Empire Arms. Tohle je naše nejlepší šance, jak se ho zbavit i s jeho elitou. No jasně, jo. Prostě tam nakráčíme, pozabíme pár desítek ozbrojených chlapků za denního světla v nejlepším hotelu ve městě. Říkám to správně? Neboj se, mám plán. Kurva, čau, dej tu věc pryč. Eddie, neboj se, je to bezpečný. Musel bych zmáčknout tohle. Ceně, dej to hned pryč. Ale no jo, jsi strašnej posera. Fajn, fajn, takže tam nakráčíme a vyhodíme do luftu nejlepší hotel ve městě. Není to trochu přehnaný? Neboj se, není to tak silný. Nezničí to celý barák, ale všichni v místnosti, kde to bouchne, rozhodějí rukama a nohama hodně daleko. A jak to chceš odpálit? Vezmem si plošinu na mítí oken. Skoro se budem moc koukat, jak to bouchne. Od kdy seš ty ten chytrej? Fajn, chlapi, spolehám na vás. Pokud to všechno vyjde, budu pro vás něco mít. Až bude hotovo, zavolejte Eddiemu. Jo, a pro dnešek jsem bar zavřel, jen pro případ, že by si Alberto něco zkusil. Tak, hodně štěstí, chlapi. Hej, co ten kluk na chodbě? Myslíš Martyho? No, nepatří do organizace, tak musel počkat venku. Já myslel, proč tady vůbec je? A co myslíš? Jde s náma, protože potřebujeme únikovýho řidiče a někoho, kdo nám bude krejt záda. Co proti němu vůbec máš? Znám ho pomalu od kojence a s těma masňákama mi zachránil keják. Jo, ale tentokrát nepůjdeme proti bandě ožralých otrapů. Chystáme se zlikvidovat nejmocnější rodinu ve městě a ty se bereš malýho kluka? A jak starý jsi byl ty, když si tohle začal dělat? Mluvíš jako nějaký starý dědek. Hele, Vito, bude čekat v autě venku a odveze nás pryč. To je všechno. Ani nebude vědět, co tam budeme dělat.
Je to moc dobrý řidič a přesně takovýho dneska potřebujem. Jo, jo, dobře, Joey, jak chceš. Ale říkám ti ještě jednou, je to dost blbý nápad. Fajn, Vito a já půjdem dovnitř a uděláme, co je třeba. Ty na nás počkáš tady. Až uslyšíš velký bum, nastartuješ káru, protože budem potřebovat vypadnout rychle. A tu bouchačku nebudeš potřebovat, jedině, že by nás někdo sledoval, ale to se nestane. Jo, jasně, chápu, Joe. Clemente si pronajel celý 18. patro, 5. od zhora. Je tam pár apartmá a konferenčních sálů a hlídači. Tak jak se tam nahoru dostaneme? Vezmem to přes prádelnu. Co je, chceš si přemáchat trenky? Blbče, schůze ještě nezačala. Seberem nějaký hadry hotelových uklízečů a pak půjdem nahoru trochu uklidit. Vážně? Kde jsi zrovna ty sebral mozek? Vyliš mi. Vevnitř by na nás měl čekat jeden chlápek i s těma uniformama. Pojď. A neměli bychom nadělat randál. Dokud tam Clemente nebude, tak nedělej žádný blbosti. No, neměl bych ti to připomínat já. Zůstaň tady. Vždycky jen zasraný hlídač. Vito, ještě něco. Nasaď si tohle. To si děláš prdel? Nikdo nás tak nepozná, tak si to přilep. Skvělý. Tak jdem, pohyb. Vy dva tam, nahoře na vás čeká nějaká práce, tak sebou pohněte. Hej, Richie, pojď s náma. Kurva, to byl Henry. Jo. Do prdele. Kurva. Žlutá. Modrá. Plus k plusu. Červená a dohromady. Mínusu. Zakra modrá. Výborně. Fajn. Ta obtížná část je skoro za náma. To. Vito, Vito, počkej, na něco jsem zapomněl. Na, tohle je pro tebe. Jen pro případ, že by se něco podělo. To je pěkný. To je kousek, co? 1911 s upraveným zásobníkem. Vleze se do něj 23 nábojů. Výborná bouchačka. Ne, aby si ztratil. Na světě existují jen tyhle dva kousky. Díky. To nic. Musíme se dostat k té umývací plošině. Pojď. Oba dva. To byla kurva krása. Na co to šumíš? Hele, sklidni se. To nebo ti propadnu tu šumá. Klemente ho, chlapi. Tak je vypadne. No, tohle je jako ústřice. Počkej, koukej na to. Vyvez nás kus nahoru. Odplata je svinstvo. Jo, jako hodinky. Tak jdem na to. Ty kreténi ani ne. Co to sakra bylo? Já nevím. Prostě to bouchlo. Sotva to ucítíme, co? Ale no jo, pojedeme se tam podívat. Já fakt nevím, proč tě kurva poslouchá. Někdy seš jak retardovaný. Co to? Dobrdele. Bože, málem
jsem si narcel na to je ale zasraný bordel. To bylo jak skurvený sakořesej. Co to kurva? Ten má štěstý hajzl. Vy hajzlové! Kurva, nesmí nám utíct! Za mnou je to! Marty! Ne! Ne! Kurva! Oni ho zabili! Je mrtvej, Vito! Hej, hej, Joey, Joey, musíme zmizet, pojď! Teď už mu nepomůžeš. Klemente nám zdrhne. Jede! Já to zmrzat! A je po něm. Musíme se ujistit. Tohle je za Martyho. A teď je po něm. Pojďme ke mně domů. Hele, zajdem na pivo? Dej mi Eddieho číslo, zavolám. Co? Tady Joe. Hotovo. Všechno šlo hladce? Ne, nešlo. Proč? Marty je mrtvej. Cože? Dostali Martyho, museli jsme ho tam nechat. Jasně, a co Clement? Hotovo. Výborně, hele, z toho kluka si nic nedělej, to je malá cena. Co? Cože malá cena? Kurva, do prdele, mluvíme tady o mým kamarádovi. Joe, sklidni se. To na mě. Byl to tvůj nápad a nikdo toho kluka nenutil jít. Je mi líto, ale takové věci se stávají. Stav se zítra do Falcona pro peníze. Ale no jo. Ale hovno je ti líto. Fajn, fajn, uklidni se, jo, klídek. Mně je to taky líto víc, než si myslíš. Věděl jsi, jaký je to riziko. Ty taky? Hej, byla to nebezpečná práce. Vzal ho, zemřel. Myslíš, že ve válce to bylo jiný? Eddie toho kluka neznal, tak na něho nebuď nasraný. Jdi domů. Jo, jo, jo. Dej mi minutku, já se převlíknu. Je mi to líto, kluku. Strašně moc líto. No konečně. Fajn, kde je? Tamhle v rohu. Hele, snažil jsem se ho vyhodit, ale ten hajzl by mi ustřelil prdel, kdybych na něj zatlačil. Fajn, zamkni dveře a nech mě s ním na samotě, ano? Dal jsi spát panáku, co? Jak se cítíš? Vito, konečně, že jsi tady. Všichni ostatní už šli domů. Hele, Joey, a proč asi? Jasně. Jsi autem? Ne, vzal jsem si taxíka. Tady bych káru na ulici nenechal. Fajn, tak do piva půjdeme. Už jdete, chlapi? No, Marty. Pustím vás ven. No tebe, kluku. Ulešel jsi jako chlap. Do prdele, kam jsem si dal klíče? Je mi to moc líto. Tohle se nemělo stát. Tohle se nikdy nemělo stát. Ježišmarja! Do hajzlu. Kurva, ty jsi úplně vyděbaný, Magor. Co to? Co to, kurva, děláš? Já jen... Ty jenom co? Zavři, kurva, hubou, ty ožralo a vylez ven. Tak jo, dobře, já půjdu. Fajn, jsme tady. Zkus nikoho cestou ke dveřím nezastřelit. A hele, omlouvám se. Hele, prostě mě zítra zavolej. Co to sakra je?
Ahoj. Hej, Vito. Máš pro mě ty peníze? Já vždycky držím slovo, ne? Tady máš. A neutrať to najednou. Díky. Kde je Joe? Byl tady, ale už odešel. Vypadal na sraně. I když v poslední době je nasranej furt. Nezazlívej mu to. Potřebuju si s tebou promluvit. O čem? Je to důležitý. Mám teď spoustu práce s Vinčím. Něco na nás chystá a my furt nevíme co a proč. Musím to nějak pořešit. Myslím, že bys to měl slyšet. No tak jo, ven s tím, ale rychle. Hele, zavolal mě chlapek, který ho dobře znám. Má strach, není si jistý, jestli půjdeme po zbytku Klementeho chlapů nebo ne. To je dobrý. No co já vím, šéf zatím vůbec nic neplánuje, pokud neudělají nějakou blbost. Fajn, ten chlap se mě zeptal, jestli by pro nás nemohl pracovat. Jo? Kdo je to? Je to tvůj kámoš? Dělal jsem s ním pár věcí pro Klementeho, vyzná se. Jo, fajn, řekni mu, ať se zastaví. No, prostě, on už je tady. Jo, tak jo, jdi pro něj. Eddie, tohle je Henry Tomasino, Henry, tohle je Eddie Scarpa. Pane Scarpa. Neříkej mi pane Scarpa, kámoši mi říkají Eddie. A posaď se, Henry. Takže, Vito povídal, že se k nám chceš přidat. No, jsem teďka bez práce a nechci dělat problémy kvůli tomu, co se stalo. Jo, to bereš dobře. Nejdřív mi ale něco řekni, Henry. Plánovali Clemente s Vinčem společně něco proti naší organizaci? No, já do tohohle většinou nos nestrkám. Ale jednou jsem byl s Lukou Gurinem u Lea Galanteho a Luka pořád povídal něco o tom, že Falcone jede v nějaký špíně a že by se s tím mělo něco udělat. Myslím, že se proti vám snažil poštvat Vinčiho. Ta svině. Určitě mluvil o drogách a přitom v tom celou dobu jel sám. Věděl, že je Vinči totálně proti. Nejspíš staříka pěkně oblbnul. Tak proto se na nás chystají naběhnout. Takže udeříme jako první. Znovu? Hele, když nebudeme jednat, Frank nás předběhne. Nejdřív se musíme zbavit Galanteho. Bez něj je Frank v prdeli. Lea? Nechtěl jsem tě do toho strkat, ale nemám nikoho, kdo by dokázal takovou práci zvládnout. A teď si říkám, že by to byl skvělý způsob, jak bychom mohli vyzkoušet tady Henryho. Tak co, Henry? Troufáš si? Pokud to znamená, že mě pak přiberete, určitě. Přesně tak. Postarej se o Lea. A co ty, Vito? Fakt bych byl radši, kdybys šel s Henrym a postaral se, aby šlo všechno hladce. Nemusíš ho oddělat. Prostě tam jen zajedeš, počkáš, dokud to Henry neudělá a pak se vrátíš. Ale pokud se ti to nelíbí, můžu říct někomu jinému. Co ty na to? Promiň, Eddie, ale tohle nemůžu udělat. Leo pro mě byl v lapáku jako táta. Jo, je mi to jasný. Tak se o to asi budeš muset postarat sám, Henry. Jestli chceš, najmi si nějakou pomoc, ale musíš to udělat tak, aby nás toho nemohl nikdo podezřívat. Leo bydlí v Highbrooku. Jasně, neboj se, udělám to dneska. Tak jo, v tom případě radši rovnou běž. Naschle, Eddie. Je fajn, že si ho sem přivedl. Pokud to posere, nebudou to moc připíchnout na nás. Nemyslím si, že to Henry poser. To je dobře. No, Vito, jinak pro tebe nic nemám. Tak se stav zítra, jo? Jo. Měj se, Eddie. Čau. Leo! Leo, seš tady? Jak se sem sakra dostal? Vypadni, nebo ti tuhle bouchačku rozumoříči. Leo, schovej to, jsem já, Vito. Vito? Co tady sakra děláš? Mohl jsi nejdřív zavolat? Leo, není čas na keci, musím tě rychle dostat pryč, jdou po tobě, pojď. Co? Pojď nahoru, Vito, tahne mi na nohy. Chceš drink? Cože, jestli chci drink? Co za skurva blbneš? Okej, tak co se děje? Falcone tě chce zabít. Chlapi jsou na cestě, musíš rychle vypadnout. Proč? Proč bych sakra měl? Falcone se dozvěděl, že na něho Vinči něco chystá, protože mu Clemente nalhal, že Falcone jde v drogách. Nalhal? Vito, Carlo Falcone jede v drogách, všichni to vědí. Clemente se mu do toho snažil nacpat a tak se ho Falcone zbavil. Teď se chce zbavit i nás, než půjdem proti němu. To víš tohle? Mám své zdroje. Tak proč jsi sem přišel? Proč? Proboha, ty seš tak senilní, no protože tě chtějí zabít, sakra! Přestaň mluvit, oblíkni se a zmizíme! Proč se nezbavíme té gorily, kterou na mě Karlo poslal? Máme výhodu. Nebude vědět, že na ně čekáme. Ne, tohle nemůžu udělat. Já toho chlapka znám, doporučil jsem mu na tuhle práci. Cože? Ty jsi najal chlapa, aby mě oddělal? Ne, tohle to nemám čas vysvětlovat. Každou chvilku tady bude. Fajn, počkej. Já se oblíknu. Už je tady, sakra. Do prdele, Henry mě tady nesmí vidět. Musíme se schovat dřív, než přijde nahoru. Vito, co tady sakra děláš? Klid, Henry, schovej bouchačku a pošli chlapi pryč, já ti to vysvětlím. Chlapi, počkejte na mě venku.
Pokud do 5 minut nevylezu, vraťte se. Vlez tam. Sedni si. Co se tady sakra děje? Hele, Henry, Leo je můj kamarád, víš. Pomáhal mě, když jsem byl ve vězení, zachránil mě život a díky němu jsem v rodině. Nevěděl jsem, že ti na něj dají kontrakt. Musel jsem ho varovat, chápeš mě, ne? Musíš pochopit, že já si nemůžu dovolit tohle posrat. Když nechám Lea jít, bude si Falcone myslet, že jsem to posral schválně a oddělal. Sakra, Henry, jsem tvůj kamarád, udělal bych pro tebe to samý. Tohle nemá s kamarádstvím nic společného, Vito. Tohle je biznis. A když to podělám, skončil jsem. Nemůžu ho nechat jít. Přijal jsem kontrakt a musím ho splnit. Ale jestli se nechceš dívat, běž. A neboj se, nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hele, Leo mi řekl, že tohle všechno začalo jenom proto, že Falcone jede v drogách. Porušuje pravidla a chce se zbavit každýho, kdo o tom ví. No a co? Pravidla dneska neporušujou jen Frank Vinci a tady Leo. A tady jsou lidi, který mi platí. Vito, díky za všechno, ale teď běž. Prožil jsem si dlouhý a dobrý život. Nemá smysl, abys riskoval krk jen proto, aby si stařík užil ještě pár let. Ne, Leo, musí přece existovat. Vito, běž. Promiň, Vito. Nikomu neřeknu, že jsi tady byl. Hlavně, ať tě nikdo nevidí odcházet. Tohle mám u tebe schovaný, kamaráde. Cože? Nazdar. Leo. Chceš ten drink? Co se sakra stalo? Dohodl jsem se s tím kamarádem. Zmizím. Tady už pro mě stejně nic nezůstává od doby, co zemřela manželka. A na penzi chci jít někam do tepla. Frankie. Co tady děláš? Vito, nevím, co mám dělat. Nemůžu se vrátit domů. Už ho nechci nikdy vidět. Co se stalo? Vidět koho? Erika. Tvýho manžel? Pije a pořád někde flámuje. Jej, on tě bije? Ne, ale někoho má. Vím to. On tě bije? Někdy. Skurvy, syn jeho zabije. Ne, Vito, prosím, neubližuj mu. Jen jsem si říkala, jestli by se s ním nepromluvil, tebe bude poslouchat. Nevím. Má kamaráda, který bydlí na River Street. Většinou bývá to. Bude v pohodě. Poslouchej, hele, až se budeš cítit líp, běž normálně domů, já si s Erikem promluvím. Pokud ta svině nepřijde domů a neomluví se ti, tak mi zavolej. Bude seka dobro. Dobře, Vito, ale prosím, neubližuj mu, prosím. Je, neboj se, jenom mu trochu domluvím, víš? Považuj tohle za varování. Ještě jednou se dotkneš mé sestry, ty svině, a tě zabiju, je ti to jasný? Jo. Od téhle chvíle budeš sedět doma, nebudeš chlastat, nebudeš fetovat a budeš se kurva starat o to, aby byla šťastná. A jestli se jednou dozvím, že není šťastná, tak si tě najdu a skončím to s tebou. Je ti to jasný, ty hrdce? Jo. Fajn, fajn, večírek skončil. A s tímhle chlápkem už žádný další večírky nebudou. Je vám to jasný? Pokud nechcete, abych se vrátil a zpracoval ručně každýho z vás. Zapalte to! Do toho! Ty tam jáska, kundo! Schod! Můj barák zhořel na popel, jestli všema penězma, který jsem měl. Navíc jsem měli problémy s policajtama, ale Eli se o to postaral. Eli... Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával fet a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii 2,5 tisíce dolarů. Pak dalších 1000 dolarů za převoz sem. A?
A my máme 11 tisíc jen za to, že to rozvezeme mezi dílerama. To je 7,500 dolarů zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Karlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Karlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? To jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo, pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům? Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 tisíc. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser za bílý lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak, Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak den. Nazdar, chlapi. Jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno, to je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc, je na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Svíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách. Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má. I zbíjí vás mečem. A budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem. Nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasně? Jasně, Bruno. Děkuji ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci.
Vítej, Henry. Zdravím, pan Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží. Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině! Střílej mi to! Chlapi, jak to jde? Hej, vole, pojď dál. Do prdele. Zatracenej kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Ty mi ani nedáš dýško? Ty chceš dýško? Dám ti místo toho radu. Ať tě po cestě ven nepraštěj dveře do prdele. Ty jsi vždycky gentleman, co, Joey? Prostě se kurva seber a vypadni. Hej, Gino, chceš se přidat? Hej, doufám, že je tam místo pro tři. Henry je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je Henry. Čím to do něho kurva mláčel? Kurva. Kdo kurva může udělat něco takovýho, Vito? To jsou naprostý uchyláci. Do prdele. Kdo jen může udělat něco takovýho? A kdo myslíš? Zatraceně, Henry. Podívej se na to, Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Joe, pojď. Musíme vypadnout.
O Henryho se postará policajt. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal Fed. Wong! Koukej, kam jedeš! Teď už víme, kde ho najdeme. Vrazíme tam a seberem ho, než zmizí i s penězma. Počkej, na tohle budeme potřebovat pořádný bouchačky. Můžeme nejdřív zajet k Harrymu, nebo na ty hajzly můžeme vletět hned. Vyber si. Mě líto, pánové, tohle místo jen pro členy. Tady máš svůj členský poplatek. Zatraceně, Joe, můžeš mě poslouchat? Ne, nemůžu. Teď jsi viděl, co udělali Henrymu. Všichni jste mrtví, vy kurvy šikmovoký. Co vy tady chcete? Co si kurva myslíš, že chceme? Chceme vědět, proč jste zabili našeho přítele. A taky chceme peníze, které jste mu sebrali. Neměl jsem na výběr. Váš přítel byl vládní informátor. O čem to, kurva, mluvíš? Náš kontakt ve federálním úřadě pro narkotika mi řekl, že jim Henry Tomasino předal informace o naší dohodě. To je skurvená lež! Ty mě chceš namluvit, že Henry byl práskač? Ano, ale už není. To je hovadina. Nedává to smysl. A předpokládám, že jsi taky neměl nic společného s podrazem hned potom, co jste uzavřeli ten kšeft. Myslíte si, že bych tak hloupě riskoval a zničil si vlastní továrnu? To byl jen další důvod, proč se vás bavit. Od začátku s vámi byly jen problémy. Jo, no tak tví problémy právě skončily, frajere. Kde jsou naše prachy? Už tady nejsou. Cože? Tak kde sakra jsou? To vám nemůžu říct. Pokud nám to neřekneš, rozmažu ti tvůj skurvený žluťácký mozek po celý místnosti. Kdybych vám to řekl, stejně bych byl mrtvý. Fajn, jak chceš. Ty se zbláznil. Co jsi s ním chtěl dělat? Pustit ho? Mohli jsme z něho dostat víc. Mrdat, stejně by nám nic neřekl. Tyhle hajzlové jsou tvrdý. Měli bychom prásknout dobu dřív, než přijdou fízlové. Tenhle kšeft, to byla skurvená katastrofa. To mi povídej. Henry je mrtvej. Nemáme prachy pro Bruna. Pozabíjeli jsme půlku Tongu. Jestli si budou myslet, že nás poslal Karlo, bude válka. Jsme v prdeli. Jo. A pokud Karlo zjistí, kdo ho do toho navez? Co bys byl Henry fakt práskač? Ani kurva náhodou. Ani to neříkej. Hele, nejdřív seženem prachy pro Bruna. To vyřeší aspoň jeden problém. Ale já už na to dneska seru. Potřebuju drink. Zavolám ti ráno, nějak to vyřešíme. Dobře. Uvidíme se zítra. A vy to, dávej si majzla. Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. Nazdar. Vito! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Ach, do prdele. Ví to, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocný, debil. Tak jsem ho vyrazil. No, ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to tisícovku, bereš?
Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abys to vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řek, že má padáka. Jen chceme, abys ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid? Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako s Johnem. Už o tom zasraným flákačevi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Nezatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problém. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Víto, jenom nadávaj a frflaj. Víto, ty jsi Skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři, kurva, teď hned klapačku. Neposlouchej ho, Vítl, kecá samý blbosti, pojď, půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vítl. Cože? Jen se tě snažej poštvat proti mně. Dereku? Dej, přestaň na mě mířit. Proč se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu Schlapni. Utopil? Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s ním na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Víto. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrý, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit. Zavři už hubu! Víto, přisahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme pozdějíc. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc, Dereku, než že tě jenom zklamu. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekci. Kdy, kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny pozdějc, Joe nebyl pořád doma. Začínalo se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Víto, dobře, že seš tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je, teda byl debil. Kšeftoval s drogama, s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Karlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrda. Se šluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinči. Už vyhrožujou Vinčimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přizá. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Karlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. Giuseppe, hledám Joea Barbara. Nebyl tady dneska? Ale Vito... Jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den. Neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal.
Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinčiho. Prý si s ním chtěl pan Vinči promluvit. A nevíš, kam mohl jít? No, tuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím. Ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinčím moc nevycházíme. Čo, nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, Vito. Ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapin. No, ten má teda prostrach udělán. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A žádný blbost. Barmana strašně svrbí prst na spoušti. Že? Nejsem ozbrojený. Fajn. Co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Prý ho sebralo pár vašich chlapů. Možná. No, co se to snažíte? Nic mi vám s Joem neudělali. Pan Vinci si myslí něco jiného. Chtěl, aby mu někdo něco vysvětlil a Joe se teď snaží. A když už se zastavil, co kdyby se s tím připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. Oh, do prdele. A jak se vede, čo? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat? Nemám důvod? A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašíleli. Všichni servou jako blázni. A teď mi ti šikmoucí mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý, takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak do toho, poslouchám. Pane Vinci, hele, já fakt nevím, co se tady děje. Věřte mě, já ani Joe s tím nemáme nic společného. To jsem nechtěl slyšet. Jo, no, to není náš problém, protože my o tom nevíme ani prd. To je smůla. Konečně! Nemáme moc času. Musíme něco udělat. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Dobře. Raz, dva, tři! Raz, dva, tři! Znovu. Raz, dva, tři! Průměrné postavy. Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň si o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. Oh, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls. Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete být vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joe. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně. Uzdrav se. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izraelku, spočítej to.
Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Vizáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mi to začalo dovádět. Už to byla jenom otázka času. Jo, halo? Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Karlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej. Nenech ho čekat. Měj se, Vito. Pane Scaletta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Lez do toho zatraceného auta. Hned. A tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sebrali? O co bylo? Je o tebe. Pěkně si to posrl. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ti budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu pozerantovi Henry Mužej. Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekal? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek chomise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Karlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto.
Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. Nazdar, chlapi. Hej, Vito. Šéf tě chce vidět. Jo, já ho chci taky vidět. A ještě něco, Vito. Musím ti vzít bouchačku. Tak jo, tady máš. A hele, kdo pak to k nám jde? Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co Vito? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, Vito. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Jo, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to. Dva. Hned! Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zemi. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. O co sakra jde? V pořádku, Joe. Je to hotový? Hotovo. Tak jo. Řekl bych, že je potřeba to oslavit. Tak pojď, zajdem do bordelu. To zní dobře. Pojď se mnou, Vito. Ještě si musíme o něčem promluvit. Dobře, uvidíme se tam. Dobře. Tak o co jde? Hej, co se to sakra děje? Kam berou Joe'a? Promiň, chlapče. Joe nebyl součástí naší dohody. Kissed her and she kissed me. Like the fella once said, ain't that a kick in the head? The room was completely black. I hugged her and she hugged back. Like the sailor said, quote, ain't that a hole in a boat? My head keeps spinning. I go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life is gonna be beautiful. I've sunshine enough to spread. It's just like the fella said. Tell me quick, ain't love a kick in the head? Fellow once
said, ain't that a kick in the head? Like the sailor said, quote, ain't that a hole in a boat? My head keeps spinning. I go to sleep and keep grinning. If this is just the beginning, my life is gonna be beautiful. She's telling me we'll be wed. She's picked out a king-sized bed. I couldn't feel any better or I'd be sick. Tell me quick, boy, ain't love a kick.